Kámo, ne, ne, víte, toto jsou šroubky, sami jít a nedokážu. Kencer, kde vás u další videa. Dneska se podíváme na takový smutný, ale zároveň velice veselý video. Jo, dneska se budeme muset rozloučit tady s tou kráskou. No ne rozloučit, na chvilku, okej. Ona zůstane tady akorát jako za rohem. Víno vidíte, ale bude tady pořád. A máme tady dneska unboxing nový židle. Já už jsem teda trochu unboxoval, takže no, co myslíte? Byla to dobrá koupě? Je o něco méně pohodlná než tuta, ale jinak je docela Okej, teď doufám, že jsem to nezničil. Doufám, že jsem taky slyšet, budu dneska křížet na celý barák kvůli vám. A jo, vítám vás u historicky prvního mýho unboxingu, nějaký techniky vůbec, takže upřímně nevím vůbec, jak to půjde, doufám, že to bude v pohodě, doufám, že mě uslyšíte v pohodě a tady. No a myslím si, že nemusíme ztrácet čas, tady vidíte hezký korýska. Není to jediná věc, kterou dneska budeme unboxovat. Je tady židle a máme taky novou kameru na unboxování, takže jo, uděláme z toho jedno video dohromady, protože nevím, jestli jako mohl bych to udělat dvě, ale myslím si, že jedno bude stačit, takže toto a tamto. Ha! Okej, v klidu, jo? Ta krabice je prázdná, taky tohle to bude jeden z nejvzívnějších unboxingů, protože upřímně já jsem viděl hrozně moc unboxingů a všechny jsou víceméně o tom samém, prostě typ vezme krabici, otevře ji a najednou že ha, tady je tuto. Mimochodem, ta krabice je prázdná a ty, co sledujete pravidelně videa, tak vám tady spíš už jako, že se z toho všimli, tak točím s tou novou kamerou, s tuhletou a je to úžasný, guys. Já z tohohle mám normálně jako ne druhý, já z tohohle mám pořádný Vánoce. Vidíte ho, korýska? Vidíte korýska pořádně, vidíte pořádně můj obličej prostě jako ve Full HD. Pravděpodobně doufám. Neměly by tady být pixely, prostě mělo by to fungovat krásně i v 60 FPSkách nebo tak. A guys, jsem z toho velice nadšený. Konečně vám budu moct ukázat, no vy jste možná už někdy viděl, ale kamerku, na kterou jsem točil vždycky a prostě na kterou jsou už natočený 99% těch videí, tak mimo teda klipu a prostě pak jako většina videí, tak je na tohle. Tuhleto malinký, jako nebudeme se tomu smát, nic takovýho. Je to fakt frajerská malá kamerka. S tuhletou kamerkou jsem točíval už když jsem začínal natáčet v roce 2012 a v tu dobu už to byla, dejme tomu, taková jako starší kamerka, taková výhodnější a v stuletou jsem fakt udělal, jako začal na tom kanále až doteď, takže řekl bych, že to je docela fajn motivace, protože technika není hlavní, asi bych řekl, a stačí prostě mít tu myšlenku, jo. Chápeme se, okej, technika není nikdy priorita, tak tady se jako uvidíte, že čus, samozřejmě vám ukážu i tuhletu, nejspíš, nebo možná vám ji ukážu na Instagramu, tak můžete hodit follow dole v popisku, no ale aby to byl aspoň trošku unboxing, já už jsem na vás naflexil s tím, že jsem, že jako jsem měl horší kameru, nahoru, furt ji budu používat, určitě se s ní ještě někdy setkáme, ale je fakt, koukej, tak je malinka, ona je prostě takhle do ruky, to je prostě nějaký tajný akce, nějaký špionáž, že normálně, že jo, korýsku, to se mi fakt líbí, že konečně vidíte, prostě má to i širší pohled, jo. Normálně to bude asi víc, na normální let's play to bude víc zoomnutý. Dneska to mám takový oddálený. Normálně to bude třeba takhle, ne to je moc, tak takhle. Jo, uvidíte hezky můj pupínkatý obličej. Ne, ale normálně dneska to necháme nějak tak, abyste mohli koukat na psy a na všechno. A hlavně uvidíte mě rozbalovat tuhle tu krásku, což je další věc, kterou jo, mám tady židli, která funguje, ale musím se vám něčím přiznat. Už posledních, že jo, přes půl roku jsem na kompu přes 10 hodin denně, minimálně. Spíš takových 20, klidně. O víkendu 20 fakt jsem u toho kompu. A nejsem zase tak starý, ale už začínám fakt mě začínají pobolívat záda a všechno možný. Já doufám, že tuhle ta kráska, no spíš krasavec, budeme tomu říkat krasavec, tuhle to byla ta, to je ten. Napsal jsem vám na Instagram, abyste pro ně vymyslel nějaký jméno, ale můžete napsat tady do komentářů jméno a odsaď vybereme. Okay, napište jméno tuhle té nový krabice, která tady s náma jako bude na každém videu, pravděpodobně, dokud budu bydlet tady, což doufám, že budu bydlet dlouho. No a prostě doufám, že tuhle ten týpeček mi fakt pomůže s těma zádama, protože takhle jsem 24/7 schrebený a je to fakt naprd. Takže se do něj vrhneme. Nejdřív ale jednodušší asi bude. Nemusím tady nic stavět. Ta kamera je Panasonic, kdyby vás někoho zajímalo, je to Panasonic HCV770. Já se tam taky moc nevyznám, ok. Já jsem to prostě čapl, protože je to, vím, že je kvalitní ta kamera už prostě z více zdrojů a takhle. A celkově jsem dřív koukal na nějaké věci. Chtěl bych zrcadlovku, ale budeme upřímný k tomu kontentu, který točím. Ještě to není fakt nutný. A tuhle ta kamera normálně, ok, nejspíš vás to bude zajímat, stojí 16 000 normálně, ale teďko právě proto jsem ji hned jako čapl, tak byla o 6 000 levnější, jak za 10 000 takováhle pěkná kamerka. Jo, nevím, jestli je úplně fajn se tady bavit o penězích, ale každopádně aspoň vidíte, kam jako třeba jdou ty finance, které se vydělají pro mou osobu z YouTube. Velká, no velká část, poloviční část, půlka toho jde editorovi. A teď konc máme první vůbec jako historicky první nějaký nákup možný a je to fakt, mám z toho fakt hroznou radost. Už to nebude dál okecávat, mám tady 7 minut kontentu. Stromek si prosím sestříte nějak pěkně. Jinak, jo, abych ještě to byl nějaký unboxing, tak v krabici byl konektor do, ještě zabalený, protože ho nechci vyndávat. Konektor má je do zástupy.
strčky nějaký týpeček, který vypadá. Jo, tohle to je fakt. Myslím, že to vím, na co to je. Nějaký nástavec to bude určitě, jo. Kábel, velký kábel tam byl, jo, můžu si ho dát jako šálu. Super, ne. Kábel tam byl, co tam ještě bylo? Další kabely tam byly a ještě tam byla samozřejmě, tam byla folie, kterou jste taky už viděli párkrát v životě praskat. Počkejte. OK, nebudu tady na tom videu, no možná bych mohl. OK, udělám jeden rychlej praskanec, protože... jo, super. Protože to se dělá vždycky a jakýkoliv vaše dotazy můžete psát do komentářů nebo tak. Já celkově nejsem moc jako technický týpeček a tak, ale jo, tuto by mělo natáčet ve full HDčku a v pohodě rozlišení. To vlastně tuta kamera teďko natáčí, takže vy hned vidíte, jak to je. Strobek si poprosím tě, aby shodil nějaký starší videjko, kde je to na full screenu, aby tam měli lidi prostě třeba by mohli porovnat. Jo, hoď tam prostě porovnání starý kamery a tuhletý nový kamery a že to je docela fajn. Abych trošku dovysvětlil, proč ta starší kamera možná vypadá teď trošku líp, protože Vašek je blíž k objektivu, je to na něj zaostřený, ale ta novější se spíš hraje se světlem a má větší objektiv a tak. A jo, prostě dokáže osvětlit i úplně temnou místnost. Plus můžeš vidět prostě v pozadí věci ostře. Jinak video teďka nebylo v 60 fps, jelikož se použil Disable Resample, ale jo, teďka to bude v 60 fps, ale bude to dělat duchy, ale vy to zase neuvidíte, jelikož prostě tolik snímku, ale Smart Resample je prostě pro 60 fps a Disable Resample je pro 30 nebo 25 fps, tak OK, už je to podobovat a super, díky, že jste mě vyslechli. Pro ty, co si to tolik nevybavujou, že jo, korísku? To je prostě to bude moje rekvizita teďko ve videích, tady ten pejsek. Jako vždycky, no každopádně, teď se pokud dovolíte zvednu. Omlouvám se, že tohle bude takový kecací videjko, ale mám dneska chuť si pokecat, jo? Doufám, že jsem slyšet, protože jestli ne, tak budu muset křičet ještě víc, ale tady tu frajerku, teďko odsunu. Nebojte se, nic jí nebude, skřípat bude furt nadále. Rambo! Pro ty, co se ptáte, ano, mám džíny a normálně nenosím doma džíny, ale moje domácí tepláky jsou až moc nepublikovatelné, takže jsem se oblíkal takhle do černého. Men in Black. Oh shit, dobrý. Každopádně, jak moc těžká kamarádka je tohle? Korísku, pomůžeš mi? Prosím, uděláme to spolu? Oh shit, ta pěkná krabice, že? Bojíš se té krabice? Počkej, já neunesu. Budu muset nějak odsunout, počkej. Neboj, kolik se toho bojí, jako upřímně, já bych se sám sebe taky bál, ale už jsem viděl hodně unboxing videí, takže si myslím, že vím, jak to funguje, ne? Vidíte krabici? Jo! Tak, a takhle se odteď budou tačit všechny videa, jo? Tady bude moje sedačka, tady bude korýsek, korápl jsem, a takhle budeme sedět. Kámo, náhleďák možná, to je mega, wow, cítím se úplně jinak než jindy. Ne, hodná malá kamerka, OK, sloužila nejlíp ze všech, takže než se jí budete v komentářích smát, můžete tam dát nějaký brečící smilík za kamerku, to by určitě ocenil. Ocenila by to, byla tady s náma skrz všechny videjka. OK, ještě manuálně normálně krytněla, ale teď už bez zdržování, potřebuji asi nůž, že jo, no to musím položit. Oh shit, počkejte. Vy teď nic nevidíte. Jako Rýs vůbec neví. Kora, on se fakt bojí. Není na denním pořádku, že by u nás doma byly takhle velký krabice, ale sakra, je to jenom krabice. Oh, tady vidíte kabely, které byly v v tomhle. Já vám ji tady takhle možná, ne, já ji nechám tady. Tak takovýhle pohled jste, že třeba nikdy neměli. Já si k tomu normálně kleknu. To jaký máme dneska, jako kámo. Já jsem z toho úplně šťastný. No bože, nespadne ta kamera, protože jinak moc šťastný nebudu, ale jinak je to cool. OK, potřebuji něco, čím to rozříznu. Nechci z tohohle vydat nějaký nebezpečný video, takže jsem vzal prostě nejmenší nůž, který jsem našel a jdeme odbalit tady tu krabici. Au. To je úžasný. To je poprvé v životě, co tohle dělám asi. To je content, panečku. Ne, já jsem to asi pořezal. Guys, ne. Uf, díky bohu, že ty, co to navrhujou, jsou chytřejší než já a zabalil to tak, aby to nerozří, protože já jsem to fakt kuchl úplně skrz. OK, budu hodnej na tu krabici, to je obrovský, tam bych se možná i vešel do té krabice. Tady je manuál, budu ho potřebovat. Oh shit, to má asi 10 kroků. No, tak uvidíme, jestli to dneska složíme tuto. Oh shit, kámo, ne, ne. Vidíte, toto jsou šroubky samý, to nedokážu. To je kormidlo, kámo. Já jsem si opět na židli, ani mi pošlou kormidlo. To je moc pěkný. Peřinu dokonce jsem dostal. Oh můj bože, to je šíleně. To je super, to si jak srandu. OK, vlastně já vás napínám, vy ani nevíte, co to je za židli. Je to normálně konektíte modrá, protože časem bych si rád pořídil nějaký osvětlení, nějaký ledky, modrý ledky by byly úplně super. A aby to zapadalo s tou židlí. Prostě modrá. Máme modrou profilovku, modrá je prostě fakt pěkná, příjemná barva. Mně se moc líbí, takže proto modrá.
Oh, kámo, cože? To je těžký. Počkej. Oh, ne. Mimochodem, mohl jsem to říct na začátku, ale tohleto video není žádným způsobem sponzorovaný. Všechno. Mohl jsem za to mít kebaby, ale jo. Je to prostě z mojí kapsy. No a počkej. Jo, kámo. Tak tohle je úžasný. Já se teda upřímně moc nevidím, protože jsem fakt daleko od té kamery, ale už jenom takhle. Už jenom takhle jsem moc šťastný, že to je příjemný. Tak jo, tohle tady někam položíme a podíváme se na manuál, co vlastně musíme dělat jako první a jestli to vůbec stihnu dělat na videu. Ok, tam je šíleně věcí. Polštářek, kámo, poslouchejte. Tak ten je hodně měkký, ten je super. Druhý polštářek, já normálně můžu vyhodit svoje polštáře z toho, z postele. No pravděpodobně asi je to udělám, protože budu spát teďko na tuto místě. A jediný, co jsem dělal, když jsem se nějak pohyboval, je, že jsem z tuto místa, z té červený, protože já tady se spát moc nedalo, předal zase sem. Teďko pravděpodobně se budu moc spát na té židle, takže tohle bude moje místo na 24 hodin denně. Wow, oh shit. Oh, kámo, tohle je extrémně těžký třeba. Jsem se malé zapotil a nekoukejte mi na zadek, děkuji. Oh, profesionální Vašek, tohle to fakt. Oh, OK, že bych to měl všechno. Co? Tohle to je fakt jako macek, ale nevím, co v tom může být, to je dárek k Vánocům rovnou možná. O můj bože, jsem v krabici! Tak tohle by to je jako vrchol dnešního videa, si myslím. Kámo, byl jsem někdy v krabici na video. Tohle to je fakt unikátní. Tak jo, tady je ještě nějaký jeden balíček, který. Oh shit, ne, nepadejte. Nevím, co to má být, ale mám to. Antitalent skládá židli, díl první. To udělám na sérii normálně skládání tuhletý židle. Tak jo, první věc, kámo, co to je? Použiju krabici jako stůl. A zkusím tady co nejrychlejš postavit tu židli, ale pravděpodobně to jen tak nezvládnu, guys, tady v tom videu. Protože se mi vybíjí ta kamera, před chvilkou jsem ji rozbaloval, takže není moc nabitá. OK, takže tohle je maximální část židle, kterou dneska dokážu si složit, protože kamera se vybíjí a bojím se, že to nestihnu. Každopádně si tady kleknu k vám a to teda Connect IT modrá židle. Opět, jestli vás zajímá, kolik stál, tak je to myslím 5000 přesně, asi tak. Mělo by to spravit moje záda, takže za to bych bylo ochotný rád klidněji víc, kdybych teda měl víc peněz, ale chápeme se, jo. A jo, já si teďko v klidu složím. Jak bude vypadat, se určitě můžete podívat do příštího videjka, dneska co vyjde. Dneska to prohodíme, protože druhý videjko bude let's play a ne, jo, prostě tohle to bude první videjko dne. Druhý videjko dne už nejspíš v tom let's play bude složená, doufám, takže se máte určitě na co těšit, mrkněte se na něj. A jo, já si tady s ním budu hrát, no s ním. Napište jméno to v tuhletý židle, jak by se mohla jmenovat do komentářů. Fakt jsem z toho, jako upřímně jsem z toho nadšený. Je teda skoro půlnoc, je 11 hodin večer, takže už jako moje nadšení je těžký udělat vůči té fyzické únavě, ale fakt mě to hrozně motivuje v tuhle tom, že vidím, že to, že prostě je ještě co mnohem víc co zlepšovat, jo. Tady prostě, no, o tom jindy. Dneska už jsem se nakecal hodně, nevím, jak je dlouhý to video, nevím, jak záživný bude, doufám, že se vám video líbilo. Každopádně vám ještě tak děkuju, že sledujete tohle ty videa, že pro vás můžu tvořit obsah, můžu vás rozesmívat, můžu vám zlepšit den, můžu vás bavit tím, co tak moc baví mě, to je fakt asi jako splněný sen, bych řekl. Našel jsem sám sebe. Každopádně já budu muset najít v sobě toho stavitele, abych dokázal postavit něco, na čem budu sedět teďko v nejspíš následujících letech na videích. A jo, ještě jednou vám moc krát děkuji, že se dívali. Pokud se vám video líbilo, můžete nechat like, tak tež odběr na kanál, pokud ještě nemáte, směšně to červený tlačítko a připojte se mezi nás. Moc se toho budu vážit. Napište do komentářů ještě jednou jméno tuhle toho židlosáka, protože s náma děko bude fakt hodně dlouho, fakt často. A jo, tak tež toho toho můžete sdílet vašim kamarádům a kamarádkám, abyste se podívali na opravdu krásný unboxing. Myslím si, že je fakt profesionálně, že vám hodně dal do života. doufám, že jsem vás aspoň tím pobavil, no a brzo, za pár hodin se nás budou pěšit u dalšího videa, už tady s židlosákem, mějte se krásně a na sklep!